Oši, máme prázdnou ledničku, to je špatný. Vpravo je mapa, když tak, tady nějaký road atlas. Můžete mě pak... Vpravo? Kde? Vpravo tady u mě, v půljesce. Takže pokud se podívám na mapu, tak zjistím, že nic nevidím. Proč jsem mimo auto? Co se ti dostalo, Co se děje? Se stalo, ona spadla střecha. Co to je? No, nevadí. Já myslel, že ta hra už je venku, je tak mimochodem. Ne, já jsem prostě náš manuál, nemáme atlas. Však na nás spadla skála. Co se to děje, kámo, já vůbec nic nevím. Co to sakra hrajem? Kurva, já mám lak. Dodo, nechceš na chvilku zastavit to auto? No vidím. My vás vítáme u nového videa, ahoj. Zdravím všechny, ahoj. Takhle divný. Ahoj, jak pak se máme dneska? Máme se skvěle, já vím, že se máme skvěle, jedem. Já ne. Ne, nechci se bavit s rakrotěma. Ahoj. Musíme to a musíme pobrat věci. Musíme pobrat věci, hoši. Manuál dávám do skřínky, aby se nestratil. Pojďme pozbírat tady ty věci, co jsme tady nechali. Co je Apple Pen? Relax Music. Nevím, to je nějaké uspávadlo, ne? Ne, to je na to je když máš nějakou, kurva, alergii. Aha. Hele, jako nemám, ne? Tady nechali chlast, jak si to dovolujete? Všechno pobrat, říkám, všechno pobrat. Ahoj mami. Já jsem tady na YouTube, u takového úspěšného youtubera, ahoj mami. Chtěl bych tě strašně pozdravit a nezapomeňte dát like, palec nahoru. Ano, přesně. Ahoj. Já jsem Aksun. Ahoj. Jedem. Když začneš natáčet, tak Sune, ty? No, jako dal. Mě už ustere ta hudba, dá se to vypnout. Ano. Nejde to, bugnul jsem se. Jde to. Dobrý. Aha. Cesta je zavřená. No nic. Tak hoši, na zdraví, já si dám pivíčko. Potřebuji, abyste vyběhli ven a postavili mi cestu. Tady má asi neprojedu přes ty šutry. Tak, dáme tady pořádnej Fortnite, hoši, kde máte krumpáč, a tady potěžím stromy a postavím cestu. Tady máš cestu. Počkej, já to vezmu, položím to nějak hezky. Tak. Hej. No. To pojede. Tak a musíte mě navigovat, já nevidím dolů, já nevidím na kola prostě. Tak to nepůjde. Jo. Počkej, ještě neď. Co uděláš, Aksune? Já to udělám jak ty. Líp. Aha, no tak to nevím. Aha, tady máme dokonce, tady v tom boxu. Jo, no. My budeme muset možná i zpravovat kola, hoši. Dej to sem, já mám nějaký nápad. A tady dole je motor pod postelí. Já tady zatím spademe do té díry, máme. Do prdele. Kde je to tlačítko na to posouvání toho wrenche, nebo co to je? Podle mě to ne, to já musím jet. Takhle, ne, to mě přes ty dřívka. Ty vole, jak to tam mám hodit? Ale tak to je jistota, protože podívej na rakrotina, jak to tam dává, to nemůžeš prostě projet. Tak ale zkus tam dát sám teda, ty vole, ale... Tak tam zkus dát to dělá profesionál, jo. Zjistíš prostě strategii, že to musíš položit sem. No tak jsem to tak položil i předtím. Já zatím udělám burgery. No a podívej, a Dodo pojede... Jo. Přesně takhle. Jo, takhle to bude fungovat. Tak pojď Dodo. Jo, tak navigujte mě. Ke mně. Ještě natočit. No, tak. Jo, no ještě ke mně. Jo, jeď. Šapni to. Nazdar. Jo, dali jsme to. Tak nastup a jedem. Jdeme vůbec tam, kam máme. No jedeme nějakou objížďkou. Co se to kurva Medvěd! Co se to děje? Já jsem venku, až zastavte stůně, počkejte. Medvěd! Co to je? Počkej, já po něm hodím pneumatiku na nás. Je po mně medvěd! Je po něj, Dodo!
Mě to nejede. Šlapí na to. Kde je nějaká zbraň? Zabijte ho. Jak Hammer, ho mám zabít? můžu ho zmlátit? Nemůžu. Dám power drill. Nic No. mu to nedělá. Vyvrtej ho. Au. My vás vítáme u dalšího videa, vítejte na Rakratinovém kanále. Dneska si poprvé v životě všichni tři dohromady zahrajeme hru RV Dead. Ještě jsme ji nikdy nehráli a vůbec nevíme, co od toho budeme očekávat. Chlast berem. Ne, Dodo, suj. To je takový úplně k ničemu. Hele, tady jsou šipky, nemůžeme tím třeba zautočit na toho medvěda? Podle mě jo. Teda, jakýho medvěda? Tady Vůbec žádný nevím, jestli medvěd téhle není. hře je. Tady To žádný by mě medvěd opravdu není. zajímalo. O čem to mluvíš, jak Kamoky. sude furt? To je borec. Dobrý. Pojď, můžeš. Je. Můžeš. Dobrý, stůj. Navigátore, dělej. Stůj. Stojím, dělej. Nastup, tak. Jo. Hlavně bacha na medvědy. Teda, tady nic není. Cože? Jaký medvědy tady? Co? Hej, tam jsou domečky, nechcem se tam podívat. Jo? Tak jo. Kurva, já taky byl kousnutý. Už mě to otrávilo, a co teď? My musíme si dát podle mě hambáč. Ten antidote, to jsou ty... To je to, co mám v ruce, víš, takže já se teď otrávím. Já to potřebuji taky, já umírám. Ale to je jenom na jedno použití, takže musíme jít na další stanoviště. Hele, tady Vemte jsou metal, nuggetky. vemte věci, které jsou potřeba. Jo. Nuggetky, Pomoc, scrap potřebuji metal. nahoru. Tak se nevyhodíš, mě dá Já prostě. chci ten Jasně. Nahoru. Díky. Tady ještě něco? To Ne. tak- To tak debilně zastavil. Hej, jednička. Uí. Ale my jsme teďka hodně daleko. Předtím jsme byli úplně na kov. No to je tím, že jsme jsem začal pochopili, řídit jak já, ta- no. Ne, už jsme Je- pochopili, jak ta hra hraje. Nechybí ti větrám. okno jen tak mimochodem. Ne, To ne, já jsem si ho otevřel, dívej. Ano, hodně dobrý. Já větrám. Tak. Pustíme tam? Tyjo, ty se pustila nějaká dobrá hudba. Jestli všim. Slyšíte jo? Jo, taky. Tyjo, ty jsme jak na západě. Počkej, já si dám pivo. Až zastavíme. Domeček, není tam Máka antidote. Méďa. Slyším Méďu. Nezastavujem. Jedem. Jestli tam je medvěd, Ne, zdrháme. stůj. Nevidím ho, Já ho planej slyším, poplach. no. Není. No tady stresy. Co slyšíš, nevidíš. Tak asi můžeme jít dál, ať teda Jo. se dostaneme ten antidote, ať nejste otrávení. Počkej, já tam nejsem. Počkej. My ti řekneme, až budeme na to všichni. Už jsme všichni a počkej, vydrž. Můžem. Češi si ten manuál, tam jsou právě docela užitečné věci potom. Mňam. Tyjo, ten jezdí jak magor. Hej. Neodři to. Jo, já kolečkem můžu ukazovat. Ty Ty jsi to byl. On ty. dívej, on to byl. Jejda. Ne! Ježišmarja. Jejda. Počkej. Spravovat. Ne, Jeď. Jejdu. Nespravujeme. Jeď. Jejdu. Prdele. Jedu. Fuck. Počkej. Hoši, Myslím, tak že je to- tam někdo trochu naštvaný. Doleva. Jeď. Hlavně přežij, Já vůbec hlavně nevidím nespadni. před sebe. Most, hlavně se tref, dělej za náma medvěd!